Nazdar Pardi, zdraví vás Mike Handy a vítejte u dalšího videjka, zaměřeného, no jak jinak než na detaily. Stále jste se mě ptali na to, kdy udělám detaily na GTA 4. No, já bych řekl, že ten čas právě přišel, ale udělám to tentokrát trochu jinak a porovnám GTA 4 a GTA 5. Protože věřte nebo ne, dost věcí, na které jste byli v GTA 4 zvyklí, GTA 5 jednoduše chybí. A já si pokládám jen jednu otázku. Proč? A nejspíš toto video pojmenuji důvody, proč je GTA 4 lepší než GTA 5. Takže sednout na zadek, nastražit uši, oči, dejte odběr a jdeme na to. Detail číslo 1. Objekty na zemi lze vzít. U tohoto detailu má jasně navrch GTA 4. I přesto, že se Liberty City celkově považuje za špinavé město, bordel poházený po zemi můžete najít i v Los Santos v GTA 5. Ovšem u toho jsme i skončili, protože tyto objekty nelze vzít do ruky. Ale to se nedá říct o GTA 4, kde většinou objekty, které se povalují po zemi, můžete vzít do ruky a použít ji jako zbraň. Například ji můžete po někom mrsknout a nebo ji třeba hodit na čelní sklo policejního auta. A to nemluvím o tom, když si koupíte ušanku na palici. První bod, kterého vytočíte, vám ji sundá. To v GTA 5 se čepice nejspíš podlepují. Detail číslo 2. Inteligence policejních NPCček. Vůbec tomu nerozumím, proč to tak je. Pojďme se nejdřív podívat na inteligenci NPCček do GTA 4. Pokud si stoupnete do blízkosti poldy nebo hlídače, ve většině případů si NPC nevidí do huby a pošle vás do patřičných míst. Tam, kam posíláte většinu lidí. A teď GTA 5. Na rovinu říkám, že policajti v GTA 5 jsou opravdu divní a trochu psychopati. Pokud přistoupíte k této bandě policajtů, všichni nahodí vážný výraz, kafe mrskne na zem a po pár drzých hlášek z úst policistů Michaela zatknou. Bezdůvodně. Detail číslo 3. Banka zatýkají aj NPCčka. Pokud vyprovokujete na ulici nějakou bitku a bude v blízkosti policajt, ten, kdo dá v jeho přítomnosti první ránu, potom půjde. Namíří na něj zbraní a NPC se vzdá. Co ale přijde dál, je top. NPC totiž nastoupí do nejbližšího policejního auta a spolu se zatýkajícím strážníkem jedou někam. A já byl zvědav a jel za nimi. 24 hours later. A vypadá to, že jedou hledat konec duhy a poklad od Leprikona, protože nikam nedojedou. To v GTA 5, pokud policista uvidí bitku, rovnou útočníka odkrákluj. Ne, oni se neptají. Oni ho prostě odprásknou jak psa. U nich nejspíš platí pravidlo, nejdřív střílej, pak se ptej. A nakonec se vrátí ke své původní činnosti. Nažhaví cígu a jako by se nic nestalo. Pohádky je konec, zvonec. Prostě vyčilovaní policajti. Mimochodem stačí na policajta i promluvit a už tasí zbraň. Detail číslo 4. Jakékoliv NPC lze odzbrojit. Ano, pokud se dostanete do nějaké přestřelky a rozhodnete se pro gentlemanské řešení střelit do zbraně, NPC zbraň zahodí a dá se na útěk. Pokud bude NPC vybavené dlouhou zbraní, po jeho odzbrojení vytáhne ještě malý kvér. Po jeho následném dalším odzbrojení už mu nezbývá nic jiného, než vzít nohy na ramena. A co v GTA 5? No, tady moc nečekejte, protože při snaze NPC odzbrojit jen spadne na zem. A jak vidíte, zbraň má asi přilepenou sekundákem, který povolí hned po tom, co NPC zhebne. To jste ale asi čekali, ne? Detail číslo 5. Jídlo a restaurace. Tohle je jedna z věcí, která v GTA 4 zůstala. Nachází se zde několik restaurací, které můžete znát ze San Andreas, do kterých jde stoupit a dokonce se tam můžete nadspat. Protože pokud jste GTA 4 hráli, víte, že HPčka se neobnovují. A abyste měli full HP, musíte je nějak doplnit. Pěkný detail je i to, že opravdu držíte například hamburger, který ale po chvíli zmizí. No nevím, asi Harry Potter. Ale v klidu, v GTA 5 se ani do takové restaurace nedostanete, tak jim to odpustíme. A tady ty vietnamské krámy nejsou restaurace. A prodavači hot dogů dostanete hot dog. A do p***y, zas ten Harry Potter. Ale ano, i v GTA 5 najdete takové stánky s hot dogem. Ale jsou užiteční asi tak jako balená dietní voda. Prostě k ničemu. A když říkám k ničemu, tak to myslím úplně, protože ani NPCčko si nedá hot dog. Jediné, co si v GTA 5 můžete dát, jsou bombóny, cígu, co vám navíc život vezme, a tuto skvašenou šťávu na lince, která tam stojí od jak živa.
Detail číslo 6. Reakce NPCčka na déšť. Tady uznávám, že NPCčka v GTA 5 nemají déšť úplně v piči. Sice je moc nezajímá, že prší, ale aspoň si zatáhnou střechu na kabriu, když chčije. To je ale jen zlomek toho, co se děje při dešti v GTA 4. Například buti při dešti začnou utíkat. Přesně tak, jako to děláme všichni, když prší, se záminkou, že zmokneme míň. A noviny používají jako pokrývku před deštěm. Pokud mají deštník, použijou deštník. No a pokud nemají ani jedno, schovávají se pod střechou, například u vchodu. Niko dokonce reaguje na déšť a podle jeho výrazu hádám, že se mu to moc nelíbí. A je až podivuhodné, že Franklin, Michael ani Trevor na déšť nijak nereagují a jen stojí. Kde udělali soudruzi chybu? No a policisté mají dokonce svůj outfit do deště. Nosí pláštěnku a zakrytou čepici takovým tím igelitem. A tohle je za mě úplnej top strop. Detail číslo 7. Prostřelená pneumatika. Tento detail patří mezi topy. A absolutně nerozumím tomu, proč tohle není v GTA 5. Když to mohlo být v GTA 4. Na rovinu, střílení do pneumatik u aut je prostě v GTA 4 lepší. Pokud střelíte do pneumatiky u auta, pneu se pomalu vyfukuje. A v místě střely dokonce můžete vidět unikající vzduch. Navíc si všimněte té spodní deformace pneumatiky. Což jako mimochodem, to je nejvíc realistická fyzika pneu, co jsem kdy viděl v nějaké hře. Nebo znáte ještě lepší fyziku pneu? Napište mi to do komentu. Na rozdíl od GTA 5, kde když střelíte do pneumatiky, instantně se vyfoukne. A vypadá to spíš, jako by to kolo bylo v textuře. Na závěr dávám detail vedle sebe, kdybyste to náhodou někdo neviděl. Na závěr chci říct, že GTA 5 mám rád. I přes tady ty kroky zpět je to fajn hra. Ale taky je to důvod, proč u mě zůstane GTA 4 jako nejlepší GTA, co kdy bylo. Nejspíš ještě udělám druhý part, protože je tam stále hodně pěkných detailů. Jinak koukal jsem na komentáře u předchozího videa a nemohl jsem uvěřit, kolik lidí mi poslalo tyto dvě srdíčka. Neuvěřitelné. A moc děkuji. A ti, co netuší, co tyto dvě srdíčka znamenají, koukni na toto video. Jinak pokud vás toto video opět obohatilo a alespoň zahřálo na duši, zanechte mi like, nějaký koment a odběr, pokud chcete další takové videa. Třešnička na dortu už je zvoneček, který vás ovšem informuje hned, co vydám něco novýho. Díky moc, klid v duši a čágo bélo. Viděl jsi už toto video? Tak šup na něj. A tady jedno kliknutí na odběr. Hehe.